jsme teď v noci u petičního stánku tady na Klárově. A tady se v noci dějou prej děsivý věci. Co se tady, ale teda už je tady asi 3 dny klid, ale ano. Co se tady tak obvykle děje v noci? Tak typicky to je tak týden dozadu, jsem vždycky za noc několikrát přišli skupinky mladistvých. Buď se ptát nebo otravovat, obtěžovat, případně pak třeba i zkoušet bourat stánek nebo něco ničit, pořezávat. Prostě stánek vadí a jsou tady lidé, kteří to dávají najevo. Naštěstí teďka už ne tak moc. A komu to vadí nejvíc? To je to nejlepší. Vadí to nejvíc liberálům, kteří by prostě měli být spokojeni, že tady je petice, že tady lidé využívají svého práva, ale nejsou. Já jsem právě koukala, že jsou tady různý takový, buď sem chodí takový různý dětský gengy, anebo třeba mladí lidé nebo mladší lidé. Někdo sem chodí diskutovat, někdo sem chodí třeba nějak obtěžovat. Co se tady většinou odehrává, nebo co se děje, čeho jsi byl tady třeba svědkem? Jsou takové vlastně sídlišní party, akorát, že se znají většinou virtuálně. Takže sem přijde třeba skupinka, sedí na lavičkách, čeká, kdo přijde další, tak měli jich nějaký počet, který už jim vyhovuje, že jsou prostě přesilé, tak jdou ke stánku a ptají se, kolik máme podpisů, jaká je ta petice, jestli ji můžou podepsat, případně pak se začnou hádat nebo dělat nějaké další věci. Ale jak říkám, poslední 3 dny je to klid a mír. A oni chodí potom i nějak k tobě domů? Po stánku jsem měl být dalším cílem já, takže na mě podnikají nájezdy přímo do mého bydliště tady pražského. To znamená, že někdy mezi 1. a 2. hodinou v noci jede okolo auto a z megafonu křičí na celou čtvrť vylez ty hajzle nebo koukej ven ty svině. Jsou velice kreativní, ale většinou to je sprosté, většinou to je výzva k tomu, abych vyšel ven před dům a podobně. A čím to vzniklo? Proč zrovna si vybrali tebe a proč jsou tak moc agresivní? To je otázka, ale asi první náznak byl na Twitteru, kdy jsem na obranu stánku zmínil, že stánek bude stát a že ještě stojí. A pod tou reakcí se objevilo, že příštím cílem po vyřešení stánku jsem já. To je neuvěřitelný, jako, musím říct. Co je vlastně k tomu žen, nebo proč? Proč prostě nejdou jenom diskutovat, argumentovat? To je otázka. Asi už nemají argumenty, nebo si nevěří, že by je dokázali v diskuzi prosadit. To je ta otázka, čím vlastně ty lidi irituji. A jak to potom chodí? Ty na ně voláš policii, nebo... Já jsem dost odolný člověk, ale třeba mý sousedé už to berou hůř. Mají tam třeba malé dítě, nebo manželka souseda chodí do práce ráno, takže jí asi vadí, pokud tam někdo tohle dělá. Takže chápu jejich obavy a musím to prostě nějak řešit. A už je to... pomohlo to, když... Vím, že tam byli naposledy v pátek, to znamená nějakých 6 dní dozadu. A od té doby mám informace, ale ještě bych asi neříkal, že je vyhráno, protože mohou překvapit. Jak dlouho to trvá? Oni jsou rychlí, to trvá třeba minutu nebo 5 minut, případně chodí nám po pozemku a si vidí baterkami do okén a podobně. A myslím teď ještě, jako jak dlouho to trvá, jako kdy začali v řádu dnů, týdnů, měsíců? První návštěva v mém pražském bydlišti byla 3. července a poslední se odehrála minulý pátek. Jo, takže to má nějakou návaznost na prázdniny, teda jako by se nudili? Zjevně ano. A on je tam teda posílá youtuber nebo influencer Mikey Pán? Ano, ta videa se pak objevují na jeho profilu, případně jsou tam komentována lidmi z jeho okolí. A na videu poznávám i jeho spolupracovníky. A jak on se živí, nebo co on dělá? On má prostě nějaký ten profil na Hero Hero a další a on prostě přichází sem ke stánku, točí lidi. A... V tuto chvíli už ne, protože má zákaz přiblížení ke kterým osobám, poté co napadal lidi u stánku v tom předchozím stanovišti před úřadem vlády. Ale otázka, čím se živí tento pán, je otevřená už několik 5 letek. Jak je možný, že mu to prochází? To je další otázka, která bude muset být zodpovězena. A co teda, jak ta videa jeho konkrétně vypadají? Ty jsi říkal, že jsou to nějaká 3hodinová videa, že klidně i, že sem prostě přijde, snaží se strapňovat a napadat třeba i starší lidi a prostě to tam dává a ty mladí lidé a děti se na to dívají a pak vlastně na to konto chodí sem k tomu stánku a chovají se vlastně podobně. A v podstatě to vypadá, že to nikomu nějak extra nevadí. Což je teda taky docela zvláštní úkaz naší společnosti, no. Že média se toho nechytnou nijak. Na mnohých těch záznamech je vidět, jak je tam
policie a v podstatě přihlíží, dokud se nestane něco, co už je napadením člověka, ale pouhé obtěžování neřeší. Zajímavé je i to, že celá ta věc se děje už 6 týdnů, aniž by to média nějak znepokojovalo, ačkoliv to je přímo před úřadem vlády. A drobný incident z loňského léta, kdy Tereza Hofová, což je pseudonym, jinak je to Olžička Blujová, vyrazila Ivanu Smetanovi telefon z ruky a ten ji zajistil na místě, o tom psala média takřka bez ustání 14 dní. Mhm, jasně. Takže v případě, že se potom jednou ti lidé v tom stánku prostě brání, tak je to vlastně jenom obrana, tak ta média to píšou, ale jinak ano. Teda... Cokoliv, co může vrhnout na ten stánek stín nějakého násilnictví, využijí okamžitě, ale v opačném gardu jsou zcela úplně slepá. Takže to potom taky svádí k tomu, že lidé si... Je to další jakoby další úkaz toho, že média nejsou nestranná, že mají nějaký dvojí metr. Je to další hřebík do rakve médií a důvěry v ně. A co teď, co tady vlastně jsou za ty... Teď zrovna před chvílí jsme tady byli, nějaká paní říkala, že tady jsou chyby, že tam byly paní asi dvě tady chyby. Tady vadila čárka za oslovením vlády, ale myslím si, že to není smysl toho plakátu, aby tam někdo zkoumal, jestli tam nebo není čárka, ale to poselství je trošku důležitější, což paní zjevně nevadilo. Ale měla v zásadě pravdu, doplníme čárky a bude to jistě v pořádku.